podívejte se na to dneska, pozvěte přátelé na zítra a užijte si to hezky. Přeju krásný večer rozsvícenou Plzní. Tady jdeme na té rozhází naplno a ten balón si můžete dokonce i tady v té budině pochyt, tak je to Českodizní a firma Boel. Děkujeme, užívejte Plzeň, užívejte Flik Flik 2017. Krásnější.